kde marabu vedle hrocha usedá, tam zvíře lehne do stínu, kde se dá. A žirafy hledí z výšky do kraje, vládne vedro a málo kdy zima je. Lev opice pak to bys těžko splet, tam se prostě nedá jednou nedojet. No a já tam jedu poznávat africkou abecedu. Mnozí jezdí do Afriky na safari, aby mohli zvířata ulovit. Ovšem to miné. Budeme se na zvířata dívat a učit se je poznávat. Je jich tu tolik, že to vystačí na celou africkou abecedu. I ty pochopíš snad, že všechno má svůj řád. Černý pruh vedle bílého, nikdy žádného jiného. Černý sem a bílý tam, jsme v Africe, domově zebřích dam. Řekněte sami, nejsou zebry nádherné? Víte, dalo by se říct, že je jedna krásnější než druhá, i když vypadají všechny stejně. Tedy kdyby zebry slyšeli, co teď říkám, minkotety by se zlobily. To, že jsou všechny stejné, připadá jenom nám, neználkům. Ve skutečnosti je pruhovaná každá kapánek jinak. Zebří pruhy jsou jako naše otisky prstů. Vůbec bych se nedivil, kdyby zebří detektivové odhalovali podle pruhů zebří pachatele. Nevím, jak je to s detektivy mezi zebrami, ale vím, že pruhy slouží zebrám jako úžasné maskování. No, to je, víte. Víte jak? Tím, že jsou nápadné, černé a bílé. Ale to přece každý vidí. Ale na savaně, pozor, na savaně bývá velké vedro. Vzduch se horkem tetelí a zebry s ním skoro splývají. Vypadají jako prý jsou díky nim špatně vidět. No, kdo ví. Nejspíš mají všichni pravdu. Zebry milují otevřenou krajinu. Před lvy se často schovávají ve stádech pakoňů. Jinak se vesele prohánějí po savaně, skáčou vysoko do vzduchu a řechtají se na celé kolo. Hlavně malá hříbata jsou velcí neposedové a musí je hlídat jejich maminky, anebo vůčí hřebec, který má na starost celé stádo. Ten taky brání ostatní z rodiny a někdy za ně položí i svůj život. Zebry se pohybují v 5 až 8členných stádech. Jenom když je čeká dlouhá cesta, spojí se několik rodin a utvoří velkou karavanu, která pak putuje savanou za čerstvou trávou nebo vodou. Zebry nejsou zlé, ovšem pozor, dokážou i pěkně kousnout nebo kopnout zadní nohou. I lev se často lekne a uteče, nebo si útok dobře rozmyslí. Zebry můžeme vidět často v zoologické zahradě. Jsou tu v bezpečí a jejich pruhy září jako vždycky. Ale když se setmí, tak se jim patrně začne zdát o svobodném putování, třeba s kamarády pakoni, jak táhnou nekonečnou savanou. Vrací se sem, kdo to jednou uviděl, ani já bych se sem vrátit nestyděl. Pavián, zebra, gorila, termiti, ve slovníku rychle se ti uchytí. Krokodýly, sloni, čápy, plameňák, to každého za srdíčko vezme nějak. Cesty, řeky, pouště těžko zastaví vás, kteří jste zvídaví.